číslo 11079 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Havířov a Český Těšín s odjezdem 16:19 odjede od nástupiště číslo 2 z koleje číslo 6. Express číslo 140 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem 16:20 přijede k nástupišti číslo 3 na koleji číslo 2. The express number 1401EX1 operated by České dráhy to Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží departing at 4:20 PM will arrive at platform number 3 on rail number 2. Přistupujte do osobního vlaku číslo 3370 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Suchdol nad Odrou s odjezdem 16:34 na nástupišti číslo 2 na koleji číslo 8 jižní část. Přistupujte do osobního vlaku číslo 11079 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Havířov a Český Těšín s odjezdem 16:19 na nástupišti číslo 2 na koleji číslo 6. Express číslo 140 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem 16:20 přijede k nástupišti číslo 3 na koleji číslo 2. Osobní vlak číslo 3370 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Suchdol nad Odrou s odjezdem 16:34 odjede od nástupiště číslo 2 z koleje číslo 8 jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Supercity číslo 509 dopravce České dráhy ze stanice Praha hlavní nádraží s příjezdem 16:27 bude asi 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Attention please, this is a train delay announcement. The Supercity train number 509 operated by České dráhy from Praha hlavní nádraží arriving at 4:27 PM will be delayed by about 10 minutes. The announced delay time may change.